pauza u těchto borců trvá 2 minuty. Po nich se začne druhé kolo. Já jenom připomenu, že partnerem tohoto zápasu je MKA Service SRO. Jdeme do posledního, třetího kola po 2minutové pauze. V modrém rohu Filip Dvořáček, počet zápasů 20, 17-letý borec, klub Gorilla MMA Praha. Beno. Červený roh, Jakub Zacpal, věk 17 let, pouhých 8 zápasů, klub Muay Thai Olomouc.
třetí kolo je hotovo. Teď jenom počkáme na rozhodčí, až spočtou výsledky. A mezi tím bych poprosil pana Michala Karase, který je za MKA Service SRO partnerem tohoto zápasu, aby se dostavil sem k nám do ringu. Jdeme vyhlašovat bodové ohodnocení těchto tří kol. Skončilo 2-1. Ale pro koho? A my už to víme. Modrý roh, Filip Vodáček, klub Gorilla MMA Praha. A proti němu a prosím velkou podporu Jakub Zacpal, Muay Thai Lovers. Nyní proběhne předání cen a medailí s partnerem zápasu MKA Service SRO s panem Michalem Karasem.